Teď už je u kotouče Alexander Ovečkin, ale dostal tvrdý hit. To poprvé vidím, že se Ovečkin skácel. to já taky. A teď hráči Washingtonu prohráli v hazování, opět výborný Jakub Pešek. Tak teď už se vypadá, že se dostáváš do té formy nějaké. A u kotouče Kuzněcov, Ovečkin střela a golman Will Husel má jeden ze svých dalších zákroků. Tady střílí asi jenom Ovečkin v tomhle zápase. No to jo, ještě jeden střel tam měl Kuzněcov. Čest lidi, my vás tady s Lukinem vítáme u našeho dalšího videa ze hry NHL 23. Čus. A dneškem pokračujeme v naší kariéře, kde odehráváme Lukine. Kariéru za golmana. I když minulý zápas proti Vancouveru se nám moc nepodařil téměř vůbec, byla to jistá prohra 4-0, tak dnes nás čeká tým Detroitu. Ano, a náš golman, který se jmenuje Jakub Pešek, si odbyl svou premiéru v Lukyho podání a prohrál 4-0, ale až v poslední třetince a dnes nás tady čeká zápas proti týmu Detroit Red Wings. A mimo kameru jsme vlastně simulovali nějaké zápasy z toho důvodu, že jsme nebyli zvoleni jedničkou a máme nový úkol od trenéra vyhrát dva příští zápasy z těch 4. Což ano. Je velice těžký podle přesně mě. Přesně tak. A Lukine, já se ti zeptám, koukám, že ti přibyly nějaký sledující, už máš 43 285 a ty tu máš vlastně nějakou možnost i kupovat si za tvé peníze, co vyděláš, nějaké třeba auta, soukromé ostrovy, tryskáče a to, tak můžeš fanouškům ukázat. Momentálně mám necelých 140 000 dolarů teda. To je hodně. A můžu si koupit Chopra nebo SUVčko zatím. No, tak vidíš. Ale co takový... Tak fanoušci můžou napsat po tom, co by si tady jako Pešek měl v budoucnosti pořídit. A... No, tady nějakou Teslu, hele. Kadeřníka, to bys potřeboval. Jo, což na zastřížení vousu. No, nicméně, Lukine, asi to nebudeme zdržovat, půjdeme se pustit do toho samotného zápasu. Trenér ti dal jasné instrukce. A... No, já jsem ještě mimo hru domluval s trenérem golmanů Zdeňkem Orcem, který působí české reprezentaci. Nechal jsem si poradit pár zákrocích, jak mám zasahovat, tak uvidíme, zda mi jeho rada pomůže. Zjevně jo, Luky, nevěřím tomu a dnes zápas teda proti týmu Detroit Red Wings, kde Lukine hráli v minulosti hráči jako Pavel Daciuk anebo Brendan Shanahan, který v Nagánu 98 jel právě v semifinále poslední nájezd Kanady proti České republice a nebyl úspěšný a Češi tím pádem v brance, kde chytal Dominik Hašek, postoupili proti Rusům do finále a uvidíme, jak se ti dnes bude dařit na vhazování Dylan Larkin proti Niklasu Backstrémovi. A uvidíme, Lukine, jestli tví spoluhráči budou úspěšnější v útoku proti minulému zápasu. Chtěl jsi ještě něco dodat, Lukine? Nechtěl, Kubo, ale budu se snažit, i když jsem se snažil minule, ale chtělo by to taky dávat góly. No to bych chtěl. Hráči tvého týmu si vypracovali několik šancí, ale bohužel nedokázali je dostat za záda golmana. Ale teď u kotouče Alexander Ovečkin a teď první střel hráčů Washington Capitals, teď u kotouče Wilson a hráči Detroitu se zmocní kotouče. Pěkná a je první slova, gol Alexander Ovečkin, který nás trápil v kariéře v Bosnu, kde nás sundával, ale tady jim to pěkně. To byla dělovka, opravdu krásná střela, devátý gol v této sezóně pro Alexandra Ovečkina. Vy teď vidíte jeho první gól, když Jakub Pešek je v brance, protože tady to je pro Lukyho druhý zápas, ale neskutečná dělovka. Tak to byla opravdu, Lukine, nejhezčí gól zatím, co jsem tady viděl. Vlastně to je i první gól, který jsme mohli vidět. Právě. Tak uvidíme, jak se dál podaří. Zápas teda začíná dobře prozatím. Velice dobře. Uvidíme, jestli se ti bude dařit i v brance, jako se daří první útočné formaci Washington Capitals. Tak, ale teď Detroit vyhrál v hazování a teď se hra přesune do útočného pásmu před branku Jakuba Peška, ale výborně zapracoval Sandin v obraně Washingtonu. Ale teď tu je u kotouče právě Sandin a teď první Carlson. Faul. A z jaké strany teď jsem nespozoroval, kdo fauloval? Chtěl jsem odjet na střídačku, ale už to bylo odpískáno. Budeme hrát přesilovku. Ano. Washington bude hrát dvouminutovou přesilovku. Robbie Fabry dvě minutky bude muset odsedět na trestné lavici zasekání. Přesilovky mám rád, Kubo, že si v klidu vyjedu za branku, když dvě hodí v kuklo zahraju. Ano. To si řekl moc hezky, ale tady nějaké sekání tam bylo. Ale útočný faul, úplně zbytečný. Ano. Vlastně skoro. A nám to nevadí, že? Předpověď branku, nám to nevadí, jako Pešek si teď může asi chvilku v brance užít trošku klidu, ale teď hráči Washingtonu, ale na vahazování se jim nedaří, Lukine. Co můžeme pozorovat proti prvnímu zápasu, jak jsme hráli první zápas proti Vancouveru. Jsem pomalej. Tak tam právě na to vhazování se jim vůbec nedařilo. A zjevně tady se furt nepoučili, ale vedeme 1-0. Kotouček Kuzněcov, Ovečkin střela a golman Will Husel má
jeden ze svých dalších zákroků. Tady střílí asi jenom Ovečkin v tomhle zápase. No to jo, ještě jeden střel tam měl Kuzněcov, ale zase cesta za Calder Trophy. 28. Paráda na začátku. Za mě to je podle mě poslední místo. 0,60% úspěšnost zákroku. Jde o to, že jsme měli jenom jeden zápas, kde jsme inkasovali vlastně 4 góly, takže uvidíme, jak to bude dál. Za mě Jakub Pešek bude jednou legenda celého hokeje a uvidíme, jak se teď hráči Washingtonu povedou v tady tom hazování před brankou Billa Husa, ale opět prohráli, jako to určitě Mata, teď Lindstrom, teď Veleno a ten jenom nahazuje hráči Detroitu, se snaží vyhazovat Kotouče, Lukin, dávej si pozor, aby si... Nemůžu za čáru, no. No, to byly 2 minutky za zdržování hry. Teď Niklas Backstrom dělá krásné kličky, ale uvidíme, jestli se mu podaří nahrát. Ovečkin střílí, nahrával Kuzněcovi, který minul branku. A u Kotouče opět Niklas Backstrom, teď Alexandr Ovečkin předechává Backstromovi, Karlsson, Ovečkin a je tu střela a golmanu Will Huso vyrazil tuto střelu zkušeného ruského útočníka. Teď tu je znovu Karlsson, Kuzněcov, Lukine, tady ta formace už musí být unavená. No hráč jako Kuzněcov, Backstrom, Ovečkin, Karlsson, to bude strašně dlouhé střídání. Ale tvůj trenér zjemně jim dává veliký awesome prostor právě. A vlastně 13 minut 34 vteřin do konce první třetiny a vlastně Detroit nemá ani střelu na mě. Ty nemáš zákrok. No, zatím to je dobrý. Uvidíme, aby to nebyla první střela, aby nebyla gólová. To ne. Kdybys to neřekl, tak se to nestane. Uvidíme. Teď každopádně tu je velká šance, ale bohužel hráči Washingtonu nedokázali využít tento samostatný únik a ještě nám zbývá 20 sekund přesilové hry našeho týmu. Tak uvidíme, co teď vymyslí Karlsson, ten nahrává Daudovi, ale teď Sutter, Berggren, ten může prostřed vyzkoušet Lukina a jeho pozornost a první zákrok Jakuba Peška. Chvíli tě zmátl, on tam udělal takovou... Neviděl jsem, kam půjde. Ale výborně si spokryl, výborně si přitisknul k hledu a krásný zákrok betonem, teď Brown. Pěkný hit. A teď tu je Doubt a je tu 2-0 pro hráče Washingtonu. Wilson využívá tuto krásnou šanci, která mu byla umožněna. Krásná dorážka a golmanu Willu Huso neměl šanci zareagovat, protože hráči Washingtonu to zahráli fantasticky a mě zajímá, jestli to bylo ještě, už to bylo ve hra 5-5, že? Ano, bylo, myslím, že ano. Takže dnes zjevně hráči Washingtonu do tohoto utkání vytkli s jinou taktikou a máš opravdu velkou šanci splnit očekávání trenéra, který ti dal, že máš vyhrát ze 4 zápasů aspoň 2. Přesně. Takže opět vhazování, ale Luky, vhazování do Washingtonu nevyhrál ani jedno, si myslím. Všechny hrali. V tom minulém zápase to bylo takový divoký. Ano, a Luky Nefilip zatíná. Tady teď vidí, že hraje v Detroitu a Moritz Seider, jeden z nejzkušenějších německých útočníků, také hájí útok svého týmu Detroitu Red Wings, teď Karlsson. Pořád Karlsson, ten má několik možností, nakonec volí střelu a Will Huso se připisuje další zákrok. 9 minut do konce první třetiny. Ale krásně si zpomalil, čekal, až se ta obrana rozestoupí vlastně a pak si popojel a dal střelu, ale bohužel to nepropadlo. Ano, přesně tak, tak vidíme porovnání Dylan Larkin a Alexander Ovečkin. Ovečkin je jednoznačná demolice, jeden z nejproduktivnějších hráčů zatím celého Lukina NHL zatím, co se týče kanadského bodování. Teď pozor ale na Zadinu, prověří Zadina Lukina. A nakonec to je obrovská chyba a je to první gól. Já se tam Deppu doklouzal k němu. Sutter si připisuje druhý gól v tomto, druhý gól v jeho... Myslím si, že tam byla chyba vlastně obránce, kdy ta, který byl, tam měl být, ale nebyl. Měl tam být, ale nebyl. Ale tam, nevím, no. Já jsem se přitisk k té levý tyči, chceš ale... Chceš ukázat opakovaný záběr? Můžeme se na to kouknout, Kubo. Rád bych se... Takže se na to nekoukám, bohužel, ale nevadí, ale bylo to tak, jak jsem říkal. Škoda, teď pozor, znovu napiju se Satra a teď už Jakub Pešek přikryje Kotouč. Lukine, tohle mohlo být opravdu dýka do zad, z tvojí strany. Ne. Kdyby si teď takhle dostal 2 góly po tom mizerným výkonu hráčů Detroitu. To by se nemohl dovolit, když má zbýně trenér. No, to by tě poslal na farmu do týmu Hershey Bears. Každopádně teď znovu Detroit vyhrál v hazování, teď Chiaro střílí a tato střela nebyla přesná, teď pozor na Kopa, opět Chiaro tu Kotouče, ten obkružuje branku, je tu znovu, naštěstí Sandin získal Kotouč a teď už je u Kotouče Alexandr Ovečkin, ale dostal tvrdý hit. To poprvé vidím, že se Ovečkin skácel. to já taky. A pozor, teď na Morice Seidera, teď znovu Saturn a je tu, je to 2-0, Lukine, piju Saturn, dává na... Jeho druhý gol v tomto utkání. Co s tím mám dělat? Třetí gol v tomto sezóně. Tak tohle z toho Lukine tě trenér moc nepochválí, řekl bych. Ale dobrá zpráva, že skóre je 2-2.
No, tak to je velice dobrá zpráva teda. Ale aspoň neprohráváme. No. Co tam, k čemu tam došlo? Výborná práce německého útočníka Morice Seidera, který výborně prokličkoval s pukem přes střední pásmo a potom ten kotouč. Tam vlastně obrana zaspala asi na Vavřínech. Obrana zaspala, kotouč Morice Seider výborně předal Satrovi a ten už krásnou střelou do pravého horního rušku překonal Jakuba Peška. Krásnou forehandovou střelu. A teď to byl zákrok i na straně Vila Husa a Pius Satr, ten ti může děkovat asi, co jsi mu umožnil. Já jemu taky. Nicméně teď vhazování před brankou znovu golman Detroitu. 2:57 dokonce stav hry mezi Washingtonem a Detroitem 2-2. Teď Carlson, Sandin a tu střela a Will Huso znovu přikryje kotouč. A je taky takový nejistý, no. Sice má jako dobré zákroky, ale stačí tam nějaká teč, na kterou si tam výborně můžou hráči Washingtonu dojet a střelit v zápase 9-3, Luky, nemáš jeden zákrok. Ale furt tam je ten zákrok aspoň. Jo, aspoň, ale jeden lepší než žádnej. Vyhrál navazování 8-3 ve prospěch Detroitu a teď pozor, Washington vyhrál navazování, Sandin, Brown, Sandin, teď znovu přenechává na modrou Carlsonovi, Sonny Milano, ale zblokovaná střela, hráči Detroitu se zmocní tohoto puku, běží nám poslední minutka první třetinky, teď pozor na Berggrena, ale výborně ho atakoval Niklas Bäckström, zkušený švédský center a teď pozor, znovu na Rasmusena, ale teď už se nic nestane, protože nám běží poslední 2 sekundy, A no, je to konec, Lukine, jak hodnotíš první třetinu? No, jak to mám hodnotit? Útok je 100% lepší než minulý zápas, ale prostě to netáhne do záru ty brusle. Nevím, já si tam pokryju ten úhel té střely, ale ta střela jde úplně kam jinam. Takže statistiky 9-3 střely. I doba v útoku vlastně větší o minutu, nějakou ve prospěch Washingtonu. Pojďme se pustit do druhé třetinky tohoto, řekl bych, jednostranného zápasu ve prospěch Washingtonu, ale skóre je 2-2. Bohužel tomu tak není. Takže opět vazování Niklas Bäckström proti Dylanu Larkinovi a Larkin opět úspěšnější, teď je Chiarot. Dostává se do útočného pásma, ale výborně se vrátil Evgeni Kuzněcov, teď Aleksandr Ovečkin. Ale byl obrano kotouč, právě Piusem Satrem, který v tomto utkání útočí na hat-trick, ale teď Ovečkin se dostává do šance, Ovečkin a výborný zákrok Vila Husa. To má být pěkná teď ještě. Teď Moritz Seider, hráč, který si připsal asistenci na druhém gólu v tomto utkání. A teď výborný zákrok Jakuba Peška. Tam byl tam fanoušci tleskají, Pešek má druhý zákrok. A vlastně tam ta střela byla hrozně schovaná, tam člověk nevěděl, kam se to odrazí. Ano, tam kolikrát mezi betony ti to překvapí, víc než nějaká střela mířená do nějakého rušku. A teď hráči Washingtonu prohráli vazování, opět výborný Jakub Pešek. Tak teď už se vypadá, že se dostáváš do té formy nějaké, ale je vidět, že když obranci plní svůj účel, tak ty plníš taky ten svůj. Ono je nejhorší, že vlastně těch prvních 10 minut jsem neměl ani jeden zákrok snad a pak golman se špatně rozhejbává. To je pravda. Špatně se do toho dostává. Teď Carlson je u mantinelu, ale přijde o puk, teď Wilson a Ovečkin. Opravdu zase dlouhé střídání za těch 6 minut, jak z druhé třetiny. Ta první formace nevystřídala. A teď Sandin střílí, nepřesná střela, velice pěkná, ale bohužel nebyla přesná. Kuzněcov, teď byl atakován ze zadu a teď znovu Pius Satr míří, dá si Luky na svůj hat-trick, umožníš mu toho Larkin a Pešek přikryje kotouč. Výborný zákrok, bude se vhazovat před brankou Washington Capitals. Tady ten puk sebou plácal, tak mě nadivně, už jsem celý, že nemají odskočí. No jo, teď jako Pešek tady má fotku ani v porovnání s Willem Husem. Pane Vadí. Každopádně vhazování před brankou Jakuba Peška a Detroit opět vyhrál vhazování, teď pozor na Browna. Teď ale Carlson naštěstí pro hokejisty Washingtonu se zmocní tohoto kotouče a může zahájit nějaký další útok, ale opět výborně Moritz Seider. Dnes Lukine, Moritz Seider, výborná práce tohoto německého útočníka. Nemá mu co vytknout, výborně podporuje své spoluhráče i do obrany. A teď právě vyváží kotouč středním pásmem, tak pozor na Fabryho. Teď tu je Satr a naštěstí ho tam Carlson výborně atakoval ze zadu, ta střela mohla být gólová, Luky, ne? Měl jsem to pohýdaný. Teď opět Berggren, kotouček, Jason. A hráči Detroitu se znovu dostávají do velké šance, tato střela byla nepřesná, nenajde Jakuba Peška ani jeho lapačku. Teď Brown. Co vymyslí tento zkušený útočník Washingtonu? Milano a zákrok Vila Husa. Opět u kotouče Sonny Milano, teď Fabry. A ještě 6,5 minutky do konce druhé třetinky.
Druhá třetinka zatím neviděla žádný gól, ani na jedné straně. No ono možná lepší. Tak teď ukotouči Karlsson, Niklas Bäckström. Pořád Niklas Bäckström, co vymyslí, stahuje si na forehand, ale... Pěkně si projel, ale bohužel ztratil puk. Ta finální klička mu vůbec nevyšla, teď Rasmussen. Přenechává Berggrenovi a ten znovu vyváží kotouč podél středního pásma, Chiasson. A tato střela nenajde svůj cíl. V podobě branky Washington Capitals, teď Brown. A ten možná tady byl faul na Browna. Zezadu. Každopádně ukotouče Bäckström a vyluhu se má další zákrok. 2 minutky 8 vteřin do konce druhé třetiny. A stav je stále vyrovnaný 2-2? No, tak ta druhá třetina, co se týče útoku, je taková nemastná, neslaná, hráči Washingtonu. Teď jsem to měl na jazyku. Nicméně Huso 10 zákroků, ty jsi aspoň takový 2-3 zákroky připsal. Určitě. Takže aspoň z tvojí strany ses trošku rozchytal. Uvidíme, jak se nám ještě vydaří tady ty poslední minutka z druhé třetinky, která zbývá. Wilson nahrává Kuzněcovi, ten se dostává do šance. Kuzněcov, ale bohužel snažil se najít si svou šanci pomocí backhandové kličky, ale... Přijde mě to, nebo vošničtí hráči prostě tu akci úplně zazdí a pak z toho není nic. Je to možný, ne? Je to takové, kdyby Kuzněcov volil střelu místo té kličky do backhandu. Dělají vždycky jeden krok, ale úplně zbytečný navíc. Ano. Každopádně nám dokončí druhá třetina mezi Washingtonem a Detroitem a stav hry je pořád 2-2. A Lukin si připsal... Tři zákroky možná. Tři zákroky a... A i ty střely těch 12, to je hrozně málo. Je to málo, ale doba v útoku vidíš 4 minutky ku 2,5. Takže Lukine, pojďme se pustit na poslední třetinu a ta bude rozhodující. Doufejme, no, že se nedostaneme do prodloužení nebo dokonce do samostatných nájezdů, protože tam bych byl zvědavý, to, jak by si zdařil. To bylo, no, radši nejsem zvědavý. Darren Larkin znovu proti Bäckströmovi na vhazování. Hráči Washingtonu po dlouhé době vyhráli toto vhazování, ale teď Karlsson přijde o kotouč a Wilson napraví jeho chybu a teď má obrovský prostor na střelu, ale tady se možná taky jednalo nějaký faul menší, každopádně rozhodčí to tak neposoudili. Kuzněcov ještě hledal Ovečkina. Tady možná, ale myslel to dobře Kuzněcov. Jo, tuhle tu akci ano. Myslel to dobře, ale golman Detroitu Will Husso byl pozorný a Moritz Seider. Hoď mi to, hoď mi asistence ho v tomto utkání, takže za mě nejproduktivnější hráč v podání Detroitu v tomto utkání a opět prohra nemazování ze strany hokejistů Washingtonu. Teď Chiarot a znovu je tu nebezpečná akce, která ale se stáhne až za branku Vila Husa, teď Moritz Seider. Přijde mi to taky, že i hráči Detroitu tam mají tu první formaci, že nějak neprostřídají trenéři, ale teď pozor na Seidera, ten bude volit střelu, ale naštěstí výborně Karlsson zablokoval a je to 3-2. Fabry krásnou střelu do levého horního růžku, překonal Peška. Tam velká směs hráčů prostě před tou bránou, tam nikdo neví, kam ten puk. Kdo si ho vezme, kdo ho někam kopne, to prostě... Piusátor se posunul na třetího týmového lídra svého týmu a Lukin tady přituhuje. 15,5 minutky do konce třetí třetiny a... Já věřím, Detroit, že kluci to vyrovnají. Detroit obrátil skóre utkání po tom, co prohrával 2-0 a teď pozor, tam došlo k hitu, po kterém mohla být vyvolána bitka mezi Moritzem, Seiderem a Sandinem, ale teď pozor na Dylana Larkina, zkušeného centra svého týmu. Larkin nakonec nevolí střelu, snaží se hrát své spoluhráče na modré čáře, to je velice nepřesná střela, ještě tu je Larkin, pořád no, Larkin, ale Milano naštěstí pro Lukina získal kotouč, ale hráči Washington ho opět ztratí. A až teď Sandin vybojuje u mantinelu a může zakládat znovu útok svého týmu, ale znovu nepřesný pás, 11,5 minutky do konce, stav hry 3-2 ve prospěch hráčů Detroitu. Teď to je znovu nebezpečná šance a Sutter teď může dát hat-trick a Lukin vyrazil betonem. No přišlo mi to, že jsi to vyrazil. Možná bruslem mýho obránce, možná nevím. Každopádně Sutter mohl mít hat-trick, ale jako Pešek mu stál v cestě a splnil svou práci jakožto jedničky v tomto utkání. Washington Capitals, teď pozor na Rasmussena, ale tato střela byla sražená, ale Rasmussen pořadu kotouče. Teď to je Seider a Lukin vyrazil výborně a ještě krásná dorážka. Teď mi to přišlo, že tam Rasmussen zlomil hokejku, ale nebylo tomu tak. No to byl ten kotouč, který se tam tak divně odrazil. A teď gol, se to tam, co jsem říkal, Kubo. To není možné, krásný gol a Lukine druhý gol v tomto zápase pro Wilsona, stejně jako Pius Sutter. Ale furt neměním svůj názor na to, že ty obránci nějak zaspali prostě. Mm. Je to vlastně pěkný stejný gol, jak to dal Alexander Ovečkin, ne. Právě Wilson. Taky ta dorážka, druhý gol Washingtonu, velice podobný jako ten jejich. A teď to držet, Kubo. A jak jsem říkal, Ovečkin,
lídr svého týmu. Co? Čemu se divit, že? No. Jo, prostě Alex, no. Nicméně hráči Detroitu opět vyhrali v hazování, ty hazování jsou problém, Lukine. To jsou obrovský problém. A Rasmussen teď měl gól na hokejce, tam obrovská chyba obránců Washingtonu, která teď mohla stát výhru, teď Connor Sheary a teď jsme zákrokila Husa. Tam ještě je tam ten obránce na poslední chvíli zasáhnul toho holí. To bylo, Lukine, to bylo jako fakt špatný, tohle se nesmí dít, tohle. No, nesmí, ale mě to neříkej, že jo? Mějte chladnou hlavu, ti říká trenér. Lukine, to chce posilnění. To chce. Nemáš tam místo flašky s pitím nějaký pivko? To by ti pomohlo. Mám, to se neboj, studený. Teď budu točit úkotou Čech Jason, teď Moritz Seider a znovu útok do hráčů Detroitu, teď Berggren a je tu nakonec nahrávka, ale ta končí na hokejce Carlsona. Teď se divím, že nevolil tento útočník kluky nestřelu. A ještě tam hledal své spoluhráče, ale teď opět nedorozumění hráčů Washingtonu v útočném pásmu. Běží nám poslední 3 minutky v tomto utkání. A teďka šance. Zasahuje. No, Tom Wilson. K završení hat-tricku zbývá jeden gol, stejně jako na druhé straně Piusu Satrovi. Přesně tak. A Larkin s Ovečkin na Bulikovo. Kdo vyhraje? Sázím na Ovečkina. Na Backstrom tam myslím. Ovečkin no. Hraje levé křídlo. Ale teď Wilson u kotouče, teď Fehervári. A Ovečkin střílí a zákrok byla Husa. Minutka půl do konce, teď Luky neby stačila jedna dobrá akce, abyste rozuměli. Ale ne na straně Detroitu. Jo, to je pravda. Jevgeni Kuzněcov, do hry se dostává druhá formace. A trenér furt říká, mějte chladnou hlavu. Mám, chladím. Opět prohrané vhazování ze strany hokejistů Washington, to je strašná bilance, Luky. Ty vhazování to opravdu není dobré, teď Wilson, teď Kuzněcov, ale nepřesná teď spolupráce těchto dvou hokejistů a běží nám posledních 45 sekund a skóre pořád 3-3, teď lidi nedávají pozor, protože je tu jeden z posledních útoků, možná hráčů Detroitu, Pius Sutter, ale výborně Ovečkin. Ten se krásně vrátil a faktem se prostřídává jenom první a druhý formace. Ano, tak. Třetí a čtvrtá tam vůbec vlastně podle mě nebyly v tomto utkání. Ty jsou někde na baru na kafičku, víš, sladují to v televizi. Ovečkin přijde o kotouč, ale dojede ho Jevgeni Kuzněcov, teď Aleksandr Ovečkin, Kuzněcov. Teď na modré byl Jensen, proč nepálil? Kuzněcov. A ne. Lukine tam... Aranu! Tam měli dvě, tři možnosti, kdy mohli mít krásnou střelbu od modré tvý hráči, ale teď pozor. Ještě na útok Detroitu, ale tady už se nic nestane. Kuzněcov už nic nemyslí a je tu... Jde se do prodloužení. Přesně tak, Kubo. To bude velmi napínavé ještě. To bude. Prodloužení se hraje tedy... 5 minutek a hráči Detroitu si připsali dvě střely za tu třetí třetinu, takže Lukin si připsal dva zákroky a jeho bilance je 6 zákroků v tomto utkání. A je to... Pardon, 5 vlastně. 3-3, to je to nejhorší, co může být pro golmana. 3-3, no, spousta akcí. Kdybychom to hráli v naší společné kariéře za Boston, tak by to bylo dobrý, tady to pro tebe asi nebude ideální, ale výborně teď se Ovečkin, pardon, Carlson zmocní kotouče a vyváží kotouč do útočného pásma. Pořád Carlson, teď to je nahrávka na Ovečkina, tak pojď Alexi. Tam to nestratí a není únik. Že jsi to říkal. Ale Ovečkin vždycky svou chybu napraví. Teď Jevgeni Kuzněcov. Na levé křídle mu nabíhá jeho spoluhráč Ovečkin. Pořád Kuzněcov a ten volil krásnou střelu backhandem. A snažil se překvapit Vela Husa mezi betony, ale Lukine tady budou nájezdy. A už zbývá už jenom 2 minuty, teď jsem to chtěl říct. Tady budou nájezdy. To ne, Kubo. Ale pozor, vlastně máš aspoň jeden bod pro své spoluhráče. To lepší ano. Než nic. Aspoň to se nějaký milník dosáhnul. Když to porovnáme, když si prohnal 4-0 proti Vancouveru minulý zápas, tak tady už je to nějaký posun. Teď pozor na... 2 na 1. Teď pozor na Fabriho a... tam došlo k velice tvrdému hitu, hráč Detroitu se nezvedá, o přečíslení hráčů Detroitu Ovečkin mohl volit. Zbytečná klička a pozor, zranění. To je ten hit, jak jsem říkal, helma odlítla a ty si hned po tom hitu měl zákrok. Robbie Fabry, Ovečkin. Ovečkin, hlavou na mantinel, velmi nepříjemný. Velmi dobrý hit od Alexandra Ovečkina. A do kabin, to je jasný. Dokonce mu pomáhá i ten lékař. Aspoň už nedá gol, víš co. To jo. Tak, Lukine, tady máte obrovskou šanci, vyhrává zvolení 16-9 a opět hráči Washingtonu prohráli, teď pozor na Moritze Seidra. Minutka a půl do konce třetí třetiny, pardon, prodloužení Larkin, teď zadíná a Lukin hokejkou zachytil. To je neuvěřitelný. A pozor, nejde přepnout pohled, už jsem se lehl.
Je to bitka, tak se pojďme na ní podívat a vychutnat si tento záznam. Zraněný hrlek. Okay, to se tam tam leží, odkotává leží. Nohu poslední vteřiny. A Ovečkin potvrdí roli tvrdáka, drsňáka. Ale pozor, Lukire, Ovečkin tedy nebude k dispozici na nájezdy. Neměl by být, že jo? Neměl by, ano. Ještě to vlastně to, stejně jako Moritz Seider. To je docela škoda, ale. No to je velká škoda, protože... A Ovečkin jako... vyhrál, ale. Že tě to překvapuje. No. Je to Alex. Nicméně, Lukine, tam musím podotknout ten tvůj výborný zákrok hokejkou. Tam jako fakt bravurní zákrok a Ovečkin se vsteká, protože hra furt se bude hrát 3-3, nic se nezmění, ale přijdeš o Ovečkina na nájezdy. A teď velmi důležité bully vlastně pro Detroit. Ano. Teď ukladouče Brown. Teď Karlsson, teď Kuzněcov a uvidíme, jak se hráči Washingtonu vypořádají se ztrátou. Chce to střílet. Alexandra Ovečkina, teď hráči Detroitu se zmocní kotouče, teď Dylan Larkin. Hlavní centrum toho utkání ze strany Detroitu, ale výborně Karlsson ho atakoval a kotouče Brown. A pojďte to využít, minutka do konce, Brown střílí a Husa vyrazil. Kotouče teď znovu obranci. Pozor na Rasmusena, Luky, nebuď pozorný, teď tu je Larkin, ten nakonec volí střelu a výborný pešek, velice pozorný. A podržíme pukrači. Přepisuje si další zákrok v tomto utkání. Za mě dobrý zápas. Ano, až na ten začátek, tam prostě, když golman si dlouho nešáhne na puk, tak to prostě nemůže dopadnout dobře. Co bych k tomu dodat? 54,6 sekund do konce a teď... Já jsem to kontrolovaný. Šel jsem se slidem zároveň s pukem. Hráči Washingtonu vyhráli v hazování, ale vyhráli ho na svého golmana a to skončilo jako vlastní gol. Teď pozval opět na Dylana Larkina. Lukin jako Pešek musí být opět pozorný v brance, nepřesná střela, Pešek nemá možnost přikrýt kotouč, teď u kotouče TJ Oshie, Karlsson, půl minutky do konce. Karlsson úplně zbytečně přijde o kotouč a dal možnost Dylanu Larkinovi, aby vyrazil dopředu, teď Pius Sutter, dá si ten hat-trick, Sutter, ale výborně TJ Oshie. Zkušený americký hokejista a teď má na druhé straně volného Backstrema, Backstrem nedal! A bohužel. Největší šance Washington v tomto utkání. Já už jsem zvedal hokejky na hlavě. Já taky, a je tu faul, pozor z čí strany. Z Detroitu. Takže máte přesilovku, ale na 8,5 sekundy dokonce, to už je na vyhrané vazování, což Washington nemá, nedaří se jim na to. A teď Moritz Seider. A nepojede ani na nájezdy. Nepojede. Moritz Seider je teď na trestné lavici s Piusem Sutterem. Střelcem dvou gólů Detroitu a teď vlastně můžeme prohrát bully a může být nějaký zrad, může být ještě rychlej protiútok, ale doufám, že ne. 8 sekund dokonce, to už se nic nestane. Washington vyhrál výjimečně vazování, teď Brown vystřel, co děláš? Máta už jenom vyhazuje a za tady tím výhozem už končí i prodloužení, jedeme na nájezdy. A nastalo to, co jsem nechtěl, aby nastalo vlastně nájezdy, tam to bude hodně těžký. A musím podotknout, hráči, jak na straně Detroitu přijdou o Moritze Seidera, Piuse Sutera a Washington přijde o Alexandra Ovečkina, takže typu, že jako první pojede Niklas Backstrom, pak to půjde Kuzněcov a jdeme na to, Kubo. Jdeme na to. Fandíme, Lukine, stejně jako všichni fanoušci v hledišti. A jako nechytám jako první, je to dobré. Ovečkin, ale jo, je, jo. Tak to nechápu, že tam jede Ovečkin. Každopádně Alexander Ovečkin tady jede první nájezd proti Willu Husovi a Ovečkin nedal. Pešek tamhle vpravo dole už chci pravé. Tak v tom případě pojede Dylan Larkin, teď Larkin a proti Peškovi a překonal ho. Jakub Pešek je překonán, nezvedal se z ledu a Dylan Larkin prvním nájezdem otevírá tuto sérii na 1-0. Pešek se tam nějak zabugoval ještě, co jsi s ním udělal? Já nevím, kdo. Je už něco. Teď musí dát, aby udržel šanci svého týmu na tuto sérii nájezdu. Kuzněcov a nedal. Pokud jsem dobře viděl, tak trefil hokejku golman Detroitu Velousa. To bude těžký, Kubo, tohle. A jak jako druhý pojede Kub proti Jakubu Peškovi, tak Pešku předvíj dobrý zákrok. Výborně, to tam Lukin zachytil. Snížil jsem střelecký úhel a podařilo se to. Každopádně teď musí hráči Washingtonu proměnit tuto sérii a je to tam. Kubo. Karlsson využívá třetí sérii Washingtonu. Teď musím chytat, pokud jsem potom. Ne, je to vyrovnaný. Je to vyrovnaný, je to 1-1. Takže když dají, tak musíme dát.
Ano, teď Pius Sutter má šanci na hat-trick aspoň v nájezdech a vychytal ho Luky nevýborně. Teď si spravil sebevědomí potom, co ti Pius Sutter dal ty dva góly. Tak pojďme na to. Pojďme na to. Teď tu je znovu útok a tento nájezd nebyl úspěšný. Teď jsem se vůbec nedíval, kdo jel. Nicméně Moritz Seider rozjíždí tento nájezd proti Lukinovi Jakubu Peškovi a tady to možná byla tyčka, Lukin hlízel tu tyčku. Já myslím, že beton, brusly. Každopádně kdo dá gol, vyhrál Lukin. Ano, a teď máme velikou šanci, Kubo. Hokejky na hlavu. Teď Strome proti Husovi a nedal. Lukin, je to na tobě. Já už to nedávám. Musíš vydržet, musíš zůstat pozorný. A uvidíme, teď Rasmussen se rozjíždí proti Peškovi. Rasmussen a nedal, výborně jako Pešek. Už já už fakt to nedávám, teďka musíme dát, Kubo. Brendan Shanahan musí dát. Brnde. Tak uvidíme, jak dopadne tento nájezd. Ale výborný zákrok opět Vila Husa a Lukne. Tak to vypadá Berggren proti Jakubu Peškovi. Berggren nakonec není úspěšný, výborný jako Pešek, ale musím tě pochválit. A teď už dejte ten gól, já už to nedávám, mývám. Tak opět uvidíme, jestli hráči Washingtonu rozhodnou tyto samostatné nájezdy, opět ne. Asi chtějí furt prověřovat jako Peška, jak si bude říkat nájezdy. A nějak daří se mi, si jo, myslím, daří ale se ti, daří se teď ti. Jsem to zakřik. Teď Chiasson proti Peškovi. Chiasson a výborný Pešek. Nádherný zákrok, nenechal se nachytat tímto blfákem od tohoto zkušeného hráče Detroitu. A Wilson, hráč, který v základní době nasázal dva góly, tak uvidíme, jestli tady na třetím nájezdech minul branku. To není možný, to bude nekonečný video. Tak pojďme. Pojďme na to, Lukine, Jakub Pešek proti Volmenovi. Volmen nakonec nedává, Pešek ho znovu výborně vychytal. Vybruslil, paráda. Výborně dokážeš snížit ten střelecký úhel. Přesně tak. A teď je tu znovu, už nevím koliká ta série, ze strany Washingtonu. Je to gól! Ale teďka musím vychytat. Já, ne, Lukine, pan mě zihral. No, ne, myslím, že ještě musím vychytat. Tak možná máš pravdu. Ano, tak Lukine, jestli vychytáš. Pešek proti Velenovi, jestli chytí, tak vyhrál Veleno. Tam si mě pěkně potáhl, bo já si nic neudělám. Joe Valero. Nádherné stáhnutí na backhand a potom krásná střela forehandem. Já už jsem čekal, že bude zakončovat ty. Možná kdyby si tam lehnul, tak bys, když mám to strašku nahoru. A jsme na začátku. Connor Sheary rozjíždí další nájezd proti proti Husovi a Huso úspěšný. No, Lukine, tak to není možné. Teď tu je znovu tento nájezd a Pešek nedává, snažil se lehnout a nevychytal tento nájezd. Bohužel. A je tu konec. Radost Washington Capitals se proměnila v slzy, zármutek a žal. Protože jako Pešek měl fantastické zákroky, hlavně v těch nájezdech, ale bohužel hráči Washingtonu nevyužili ty šance, které v těch nájezdech měli. Já si myslím, že jinak to byl velmi vyrovnaný zápas. Já si myslím, byla to nádhera, ale bohužel to bylo. Tady bude trenér i Zdeněk Orst velmi, velmi znepokojen, ale bohužel s tím nic neuděláme. Teď dostaneme ještě sprďáka od trenéra, podle mě. Nicméně aspoň, když je špatné, je pro něco dobré, máš aspoň jeden bod, podle mě získáš nějaké zkušenosti, takže si můžeš vylepšit svoji postavičku a třeba zaplatit toho kadeřníka Lukine, který ho budeš potřebovat. Nicméně dostal si C-čko, oblíbenost plus 855 fanoušků. To 43 tisíc přivaru. A fanoušek. A, no i rozhovor ještě s fanouškem, tak po tady tom rozhovoru ukončíme tady to videjko. V tuhle chvíli by vyšel na stejno, kdyby šel do brány jakýkoliv fanoušek z Radvina. To, co předvádí Pešek, to je fakt hrůza. To si děláš srandu, ne? Tak ty bys dostal dělo. Neodpovíc. Tam nic jiného nešlo ani zvolit, Kubo. Bohužel. Tak to se tím moc nedaří. Lukine, tohle to už je díka do zadotelou školu a myslím si, že si ne v příštím videu, tak v tom dalším už půjdeš na farmu. Ale aspoň jsme zmínili teda průměr gólů, 3,36 a 0,67. Ale vidíš, je tam ten posun vidět a my se teď s vámi loučíme, mějte se krásně a pokud se vám video líbilo, tak budeme rádi za jakoukoliv zpětnou vazbu a ahoj. Ahoj.